Čaute všetci, ja vás tu vítam pri novom videjku, tentokrát si zahráme špeciálne Palermo Town Tesco Edition spoločne s Gamerom, Marvexom, Kelom, Cukim, Brajdom a tým. Táto špeciálna mapa vznikla v spolupráci s Teskom, ktoré vám v rámci celej Českej a Slovenskej republiky prináša akciu na kúpu oficiálneho Minecraftového merču. No a ak vlastníš ku tomu ešte aj Tesco Club Card, tak tento merč môžeš mať ešte za výhodnejšiu cenu. Napríklad, čo hovoríš na taký krásny zberateľský Minecraftový batok, ktorý môžeš mať len za 4,99 s klaptou Club Card a ešte ku tomu si ho môžeš z jednej strany dokonca vylepšiť Minecraftovými nažehlovačkami, ktoré nájdeš v balíčku v Tesku. Tento balíček získaš buď za každých 20 eur nákupu, alebo kúpou označených produktov. A dôležitá vec, v balíčku nájdeš okrem nažehlovačky aj samolepku a známku. No a za 4 tieto známky môžeš získať Minecraftový merch za špeciálnu Club Card cenu. No a samozrejme, okrem toho si o tento merch môžeš zasúťažiť najbližšie 3 týždne aj na SGčkách práve na tejto skvelej mape. Informácie nájdeš na tesco.survivalgames.cz. No a teraz už poďme na video. Ideme na nákupy. Tak už hráme. Ja, že to ako plánuješ, na nákupy všechno je zadarmo! A proto si mi právě před nosem ukradl tu bednu, jo? Ale ona byla tam zadarmo, Cuky. Mimochodem, menší disclaimer, pokud půjdete do Teska, tak tam opravdu všechno zadarmo není. A jak tam uvidíte Cukyho, dávajte pozor, je velká šance na to, že je murdé. A to není fér. Jsi mur... Tak počkaj, tak to jsem ti mal nechat, Cuky, by jsem aspoň viděl, či jsi murder. Nejsem teďkon zrovna. Ale je. Neblbni. Klame do ne, ne, vy víte moc dobře, že teď už když jsem brak, tak říkám ne. Wow, tady je jabo. Teraz koláme. A čo se bojíš, má? Já se bojím všech. Pozor, Mati je tu? Však já jsem ho bol... Já, že on tu není. Já jsem si čuchnul k Martinu a neměl smrti, no. Tak javo, ty budeš mít gameplay je jako to bělý týpek. Bělý týpek, minus. Mrtvola. Ne, tady je mrtvola, mrtvo. Cuky. Troll tady umřel, bacha, troly mezi regálama. Pozdaň někdo Leviosa. Je to brak. Ty jsi uhla zrovna, to si děláš srandu. Ty oh, nice. Nice. Good job. Nice. Kámo, okay. To byla krásná rychlá hra, kde som prežil jako poslední. Jak to, že tady 21 lidí? No. Tuky? Co? Něco u těba bzučí. Jo, klimoška, já ji stiším. Tak si vypni normálně klimošku, však není také teplo. No mě jo, jaj, počkaj, však ty si v tom kontajnere vlastně, ano, pravdu má. Plus točíme už 2 hodiny, takže jasné. Ano, takže už jsem to teď zadejchal, zapomněl, zapotkal, rozumíš. Zapotkal si to si dám. Ano, jasné, sika, no. Javo. Co chceš? Javo. Nezabíjaj ma, prosím. Aaaa! Je to Steve, A nebo je to Javo? Nie! Já jsem to slyšel, jo, jasně, je to Steve. Ne, je to Steve. Fakt, ľudia. Říkala ta mrtvola. Gamer, necho tam. Kámo, tak toto bylo jako, že... Kelo hodil po mně potion. Kelo hodil... Ne. Počkaj, to není on, je to on. Já mám utíkat, to on. Je to on! Javo, ty jsi viděl, že ta osoba někoho zavraždila a poté se na něj ještě podíval, usmál a řekl si, což to ty? Ty kámo, víš, kolko je tu Steveou pre boha? Hele, Maty, byl to pomeranč. To bylo dokonale. Ale někdo meč tady, ne. Ach jo, já chci taky zabíjet lidi. Tady je ta kejvka. No, vidíš, Cuky. Aha, no už zase. Dobrý den, dámy a paní, prosím vás, za 5 minut už zatváráme Tesco, prosím, vypracte, potřebujeme spravit inventuru, děkujem. To říkej vrahům. Si zabudol tam tady ještě ten zvuk taky, že... Prosím, můžeš pozdědit tě přidat, keď chceš. Javo, seš vrah, přiznáš se jako takhle, nebo ne? Podle proč by se mal být vrah? Jebo, jsi vrah? A Kelo a ty? Len tak zrce si, koukej, kupujem si poušet. Kam Cuky vypadá nebo... hrozně divně tady v tom skladu, já mu nevěřím. Kde? Protože to na mě hází. Je to Marvex! Je to Marvex! Gamer, utěkaj! Kelo, můžu ti něco říct? Yes. Ty jsi hloupej, já jsem mířil na Maru, když jí vypadl ten meč a ty jsi spadl. Tak milej, ne, ale on prostě skočil přede mě a já jsem nemohl vystřelit, protože bych se stejně zabil. Je to čajček! Cože? Ne, ty jsi běžela přesně před... Tak no, já takovýhleho se mi stalo taky, když přede mě prostě skočil Kelo, obě tady pro Máru. Ale já jsem vyhodil meč a instant, chtěl říct, že zdrhal, Cuky, takže... že ty jsi neumřel na ten šíp, ale umřel si na to, že za vámi stál další murder, víš? Ano, já vím, ale já bych vystřelil jenom, že přede mě spadl Kelo, víš, přímo.
Takže já jsem nevystřelil a dostal jsem jí do zadu. Já jsem právě šel na Marvek se natáhnout luk a zrazu zo zadu mě někdo ťapol. Já jsem si třeba ani půl dne nevšiml, že nemám to, že nemám meč. Ty jsi len navnada. Já jsem čekal, že řekneš, že jsi nevšiml, že půl dne nemáš kalhoty nebo něco takového. Kurně, já jsem si kupal luk. Good job. Šíp teda, ne luk, šíp. Nepovedlo se nám to. Já bych chtěl jenom říct, že jsem asi nikoho nezabil. Jo, Matyho, vlastně, dobrý. Ale jako, myslím si, Máro, že ten záběr bys měl dobrý, jak jsi tam stál, prostě vyplatit ten meč a jo, ten týpek za náma rád vyvrátil. Škoda, že nemám zapnutý natáčení už, já vej? Taky ne, no já většinou, když jsem vrah, tak si to jenom zapnu. Já jsem zase nevinná. Já jsem zase nevinnej. Já jsem Kelo. Tak počkej, já jen tak pro jistotu Kela trafím dneska. Máro? Mat, chceš umřeť? No. Dobrý. Jeden toho zkušel, pojďme s tím to vytáčel. Máro, možná ten znajkovou mikinou jako. Ne, ten už dneska vrak byl jedno. Vyzkoušel bych Kelo skočil do těch schodů. Já bych som Kela vyzkoušel len tak. Já žijem. Já jdu zkusit tady Bright. A. Gamer to je. Dělej, dávej bacha na Gamera, dávej bacha na Gamera. Ano. To bylo dobré, že co? A Gamer died. Murder. Tam Gamer tam prostě vraždí, rozumíš, on tam vraždí, my kolem něj běžíme, a on co, já? On na ten mej spadnul sám. Ale to byla intuice úplně, já jsem se ho prostě lekla. A nedivím se. Jakým jsem prešel cez celé Tesco ku vám, tak už bylo aj konec hry. Jako ze mě má Bright taky docela strach a to se mi nic neudělal, jenom jsem potkal v ulici a ona hned. Kámo, keby jsem tě potkal v uličce a já se tě zlaknem. Já bych se zlek víc jako Kela teda, jo, ale dobře. Ináč Kelo, no, to nie je taký. To je akože Kelo desivej. Jo. Aha, pretože vypadá ako Slenderman. Uha. Si ho predstavím ako Slendermana. Nie, to je, nevyzerám ako on, ale tiež keď sa na mňa pozrieš, tak ti oči začnú šumeť, aké by si statiku mal. Šumeť. Šumeť. Šumeň. Je to, Gamerik, je to ten typek zrnou, bacha na ňo. Nechceš říkať, jak vypadá? Ja vím. Je to... čokoláda. Hej, počkej, Brejčituje! Ty jsi měl meč pod sebou a nejdu Milačo na mě! To bylo! Já jsem ho totiž vyhodila! OK, takže je to Bright, to je jeden. Je u cukrovinek. Jo, už po něj pália. Je to ona, já jsem ji cítil normálně. Třikrát mě minul. Je! Ahoj, javo. Nechaj ma žít. Ne! Yes! Už zemřela, zaslouží si to teda. Ano, zaslouží, protože mi vzala život. Já jsem konečně dlhšie prežil. Podvodníček Bright. Podvodníček Bright. Podvodníček Bright. No jasně, podvodníček. Jinak toto se celkom rychle hry. Můžu dát jitban na to? Na Bright? Neskúšaj, prosím tě. Bude se ti blbě dávat unban. Už teraz, pamětáš si aspoň k tomu, kterému si dal ban, aby si to napísal helperom, aby to dali preč? Ano. Okay. Jo. A napísal si to tým helperom, aby to dali preč? Samozřejmě. Aha, definitivně, čo? Ty už si sa tu hral na šéfa? Český Ondra je nebezpečný, nedávaj jeho bacha. Já jsem se takhle lek úplně šíleně to. Okay. Ano. Chceš to ty? Ne. Je to nezdělo moc přesvědčivě. Už se začíná volovkom. Nepamatý, jestli umře, to Matý. Ne, dobrý, tak ne. Skvělý. Já jsem totiž střílel po Bright, nedostřelil jsem, ale týpek, co byl přede mnou, tak mě trefil mečem. Tak je takhle, to je znatelně jako nepříjemná situace dle mého osobního usouzení. Dobré, Maty to nie je. Je to gamer. Jinak je tak potichšie trošku. Je to gamer, vyhodil jsem mu meč. Ale to bych mohl říct každej Kelo. A taky to může být pravda, že jo? Gamer mě zradil, neměl jsem mu věřit. Normálně to, co napsal Knit, to zní jak název nějaké fanfikce, jo. Mámo. Jak je možný, že ten Ondra má tisíckrát víc pointů než já? Asi to hraje, docela aktivně to vypadá. Dost mu pomohlo to jedno kolo, kde zabil 6 murderů v jednom kole. Čo? No nevíme, jak se to stalo. Nevím, jak se to mohlo stát. Jako u mě vo videu to nebude, takže jsem si jistý, že to nikdo nebude vědět. Pri mě jsou ohňostroje a cuky je pri mě, ale nemyslíš si, že to... Já jsem to nebyl, to jsem nebyl. Červený oblečení podle mě z něho šly ohňostroje, ale nejsem si 100% jistý. Marvex. To je čajček, ne? Červený je čajček, no. Jo, tak čajček to je. Já mu dám takého čaja. Pojďme mu dát Marvex a čajíček. A presne tak, dáme mu po kávičke ten čajíček. Matej je detektiv. To vidíme! Ty jsi ho napráskal! A čajíček to nie je! Tak nevím, kdo to byl. Tu je mrtvola! Ja som vedel, že to je. Ak si pamätáte, čo som povedal v prvých 30 sekundách tejto hry... Ježiš, je to mrtvola!
Tak viete, kto to je? Je to mŕtvola, bacha na ňom. Je to mŕtvola. Nie, to bolo moje posledných 10 sekúnd. To nevadí, to posledné, čo si pamätám. Ale úplne prvé veci, ktoré som povedal v tejto hre... No, že je černo červenej. Nie, to bolo ešte predtým. No tak ty ale, vôbec ale nevíš, Cuky, to je v pohode, Cuky, to je v pohode, mňa nikto tu aj tak nepočúva. Ja si nepamätám, čo som povedal pred 3 minútami. Ježiš, kamo, ty si fakt nič nepamätáš, ty si rybička proste. Áno. Zlatá rybička. Ja si ani nepamätám, ako som měl roli poslední hru třeba. Oni to totiž som dory robili podľa mňa. Dobrý, som rád, že kámo, ten človek zabíjí proste dozad. Aj teba dal zozadu? Jenom bych chtěla porozumět, že jsem byla 3x vrah ze 4 her a to si to nedávám. Já bych jenom takže chtěl... Takže to ty jsi mě zabila ze zadu, jo? Takže to prekliete skočilo na Bright. Zabila dva lidi ze zádu? Ano. Jak to je? Asi bychom to neměli hlásit, že je Game Rakelo, že? Aha, já myslel, že už se prozradila. Cože? Ona se sama prezradila. Že jsi byla vrah několikrát. Já myslel, že do toho počítáš je tohle. To jsou dva já. Kelo, musíš to vyřešit. Hezky Kelo, je to Steve, týpek je to Steve. Meče. Ale jak čeká na toho borca v té zelené mikině prostě. A on mu to furt vrací. Udělá hrozný deprese tomu Steveovi. Kamu si zober si, že by si mal nějakých 10-15 takýchto pitičiek, aby si jich iba hádzal. Tak ale ty jsi dobrý prase. Ahoj Gamere. Já jsem se koukal. Nesich se ani usmát na fotku. Tak mě je jasný, že mě pozdraví, když mě chce zabít. No že takhle, jo, když je Bright Murder, tak podle mě není moc velká šance, že vyhraje, jo. Jako... Co prosím, ale už jsme jako, je to 2-2 jako. Teď jako... jsou na tom až moc dobře. No jako jo, Bright, ale proti vám Kelo. No jaj, ale Kelo. To ne, Kelo. V odkách ma nikdy nenajdu. Kelo to maximálně vyhrá tak, že bude uchodit ještě minutu. Čo mi ale problém teraz? Už vědě, kde jsem. Kamo. To je v pořádku. Nevedia, jsou dva já ještě. Oni mají hrozně moc práce s človíčkem, který se schoval mezi regály. Ah, good. Ne, spíš s človíčkem, který tady utíká. Ajeje! Wow! Kelo, na čas, 10 sekund, pojď 10 sekund. 10 sekund, pojď! Dělej! Kamo, čekaj! Utíkej! 7, 6, 5! Čo robíš? Čo robíš? Kelo! Ty si hul! Kelo! Kelo, ty kdybys celou dobu utíkal, tak jsi vyhrál, chápeš? To čo si teraz spravil? Já jsem chcel vyhodit ten poušek. Ale na čo jsem chcel, na čo rozmýšľaš, však 10 sekund chodím! Keď může hodit ten meč po mně, tak mi to... Ale však ho hádzala, sa netrafil! Ty si byl mrtvý a nie ticho buc! Mně se líbí, já jako na začátku hejtoval za to, že jestli to uchodí, tak je trapný a teďka, že tam... To jsem nepovedal já. Jaj, ale Kelo to je. Kelo to maximálně vyhrá tak, že bude uchodit ještě minutu. Javo, ano? Mě by zajímalo, ty nám nadáváš, že tě neposloucháme, ale ty sám sebe taky neposloucháš, že či vědě. Ne, on je překvapený, že ho posloucháme někdy, víš? Už tak právě to ma šoklo, ale nepočúval ma, lebo jsem mu hovoril, že utekaj. A on aj tak neutekal, on sa otočí tam. Já jsem mal potion, keby mi šiel vyhodit, tak by som to vyhral. A je to v pytli. Ale není to klasický... Oh, Marvex, teraz som viděl ten snipe. Máro, takže jsi byl hodně rychlej. Tujo, tak to byla rychlá hra. No to jo. Skoro jak ta předchozí. Inak mohlo to být, že to bylo random, lebo já jsem viděl, že ty si uchodil dovnútra do lahvodok či na mesko a zrazu bum, šuk. Když se zamiluje kůň. Bylo to nechci v pastvinách. Zpívejme to je? Lidičky, ty jeho písničky. Nová česká hymna, že nechme si jaj. Nejkrásnější zvíře pro rytíře. Jmenuje se kůň. Mama. No já už Čechom nevolám do videa. Proto vždycky hovorívají, že stretneme se pod koňom. Jo, já bych se zastretol pri merči. Tak jo. Aha. Já už myslel, že si umřeli tantě, víš co, že tak jo. Takže potřebuju krabičky. Pojď, za mnou, pojď. Kelo je vrah. Kámo. Gamere. Je to nějaký typeček s kápičkou. Dobrý, ještě že tak. Já jsem chtěl hodit po matým. Já jsem stejně neměl goldy. Je to ten typeček byl. 10, já jsem primerčí. U informacích, tady jak Cuky, jak kdyby si nestal taky predo mnou. Běží k cukrovinkám, dozadu tam někde. Cukrovinky! Cukr. Nice. No, byl to pomaranč, išel k cukrovinkám. A zase gamer. Ooh, la la la. I love you, baby.
Baby, ty šmolkově, ne? Či čo to do to zpěvá? Ty jsi šmolek. Kamo. Na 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 na. Mně se líbí, jak to jde úplně jinak, ale skvěle jsme to zvládli. Já si myslím, že je chorus pěkný. My keby jsme se normálně stretli a natočili nějakou pesničku. No ty kokos. Kelo by tam zarepoval do spravíme toho. Spravíme a kapelu, no já nejvíc. Spravíme a kapelu? No jasně. Dobrte si, že by Kelo fakt repoval. Čau, já jsem Kelo. Dělo. Nemám dost těch. Ugetek. Je to ten týpek, je to Ondra. Já jsem se na tebe snažil udělat dojem. Je to Kelo, je to Kelo, je to Kelo, je to Kelo. Je to Kelo, je to Kelo, je to Kelo. Kámo, Kelo, ty jdeš dole teraz. Je to Kelo, já jsem to vedel, Kelo, ty jsi za tak lehko prezradil. Kelo, ty jsi úplně opice, dva lidi jsou detektivy a ty si vybereš zrovna jednou z nich, že obviníš. Hej? Jo. To mi nedošlo. Ty jsi rovno jeho trafil, takže to bylo jasné, že si to vyděl. Já jsem věděl, že je detektiv, ale podvědomo mi nedošlo, že on. Já jsem pro něm otvoril čestku, aby to vyzralo podozřivo. Ale vy si všimnete, kdo koho obvinil, ale nevšimnete si toho, kdo mě zabil. No tak. Ale to není tím, že bychom si to nevšimli, nám to jedno. Je to tento čou u chodníku, na? Ináč Bright je ticho? Je to Bright, šla do skladu, je vrah. Jinak je to možné. Je to Bright, ty tady zavraždila nikoho! Asi jo. Foto Morgana. Je to Bright. Kurňa. Marve, to byl taky krásný hodnotný. Kámo, ale ona má takové štěstí na ty killy. Kde je? Extrémně to tady kosím, úplně totálně. Ona prostě hodí meč a oni do toho dva vlezou, prostě jen tak se rozmyslej, že jo, to by byl dobrý. Gamer, pozor! Víš, na sudě pově, že ty dva prostě padli na ten meč. Jako vy si vůbec neuvědomujete, jak mě zabila. Jako řekla mi, co ty tady děláš? A já říkám, ha, já na to nemám goldy. Skočil jsem za ní a najednou jsem umřel. Prostě mě umlátila mečem. Člověk nemůže ani otevřít lahvičku. No to nemůže, no. Čau, Kelo? Teda Javo? Ahoj, Javo? Slovák jako Slovák, viď? Yes! Jak to, že jsi hádzala meč? No, protože jsem měla nabitej. Ale jak si ho mohla mačak, si už hádzala predtým, ja som naschval... Ja ona strieľala lukom. A ja som naschval čakal, že niekoho hodí, potom sa zahrám na to, že už nemám šíp. A ona hodí meč. Javo, chcel si dať 5 head, ale nevydalo. Ty krásu, to bolo česné. Utíkej, Klokane, nezahraj to na Kela, prosím ťa! Neraj to na Kela s tou ampulkou! Dívaj, on to hrá na Kela. Ale rozdíl je v tom, že jemu se podařilo vyhodit, mě nije, mě to nešlo. No, jemu se hlavně podařilo i utíct, jako, to je taky rozdíl. No, odskakal to Klokan. To byl výsměch. To si píšel do pěsti, nebo co to bylo? Normálně jsem měl strach, že ho sní těma nervama, jakoby. Kamo, já jsem byl počas mojho točení ale raz murder. Fakt. A proč si prostě nedáš jakože lomeno murder? No tak, lebo já nechcem čitovat. Já jsem upřímně myslel, že v moment, co řekl Javo, dáme last, takže si nastavoval murder auto. Já taky, no. Ne, už si má chcel automaticky, hej. Já jsem ti tam jí čvouprout. Jednu takovou zlech, to není, Kelo je v pohodě, Kelo je safe. Já jsem byla 5x za celou tu dobu a ani jednou jsem to nebyla. Já jsem tě jenom viděl vzít tu bednu pozorou. To mi došlo. Viděl jsem vraha, je to Steve. Je to Steve. No, je to Steve. To slovo je Steve, Steve. Už mě zabil. Kámo. Před lidma. Ne. Se vám někdy stalo, že jste chtěli něco vyhodit a netrefili jste se do koše, který byl přímo pod váma? Ne, to či naházím z okna rovnou. Right? To jsem si to myslel. Ano. Takže to se najdeme, kde býváš v pohodě. No tak. Není moc těžký zjistit, kde bydlím, když jsem si líkal adresu, kde jsem si objednával jídlo. Už několikrát, Máro. Tak třikrát jenom. Ale to je nejhorší, on se stěhuje tolikrát, jako líkuje adresy, víš? Ale koukej, já jsem normálně, jsem si líkal adresu, omlem, než jsem se do toho bytu nastěhoval. A to dokáže len Marvex. Right? No. Víš o tom, že nemáš meč? Já už za tebou přišla návštěva. Že já mám meč? No. Aha, já mám padlej. Je mi problém. Je to fakt? Jakoby buď rád, že ti nemůžou klepat na okna jako mě. Jakoby. Jako můžou, když budu mít hasičský žebřík? No, to mě tej mlátěj, vole. Lidi, mám dobrý, ten Chuck Norris vtip. Hej, na chvilku, bašilku jsem dostal. Gamer, pojď nám Chuck Norris vtipa. Tak, jen Chuck Norris vás dokáže uškrtit bezdrátovou myší. Já možná lituju to, že jsem tě vděl slyšel. Já jsem zrovna chtěl říct, Máro, něco takového, že ti děkujem všichni, že se nás všechny zastavil. Pozor, cítím se obohacen. Teď on to bude Javo. Ne, budem to, já jdem úplně na blink.
Na blink? Ty budeš blinkat? Zabijeme provizorně, Eva? Jo. Víš o tom, že když ma provizorně zabiješ, tak si mrtvý ty? Já se cítím být targetovaný. Brej, pak za tebou! Tam já ale. Ole! Takže je to... Marvex. Počkej, já jsem prostě musel asi mnou dohnat, já jsem za ní běžel přes celý Tesco. Bright, zabil ten Marvex? Čak ano, však Marvex povedal, že Bright za tebou. Já vím, já len jako, že toto mě urobila Bright včera. Já vím, proto jsem to udělal, jsem to úplně užil. A to stejný jsem udělal ještě i Marvexovi včera. Ta Bright má takový hrozně vysoký hlásek a řekne si, jo, to bude oddálka, to je s***, kámo. Ach jo. Víte co? Co? Teď už se to asi nedozvíme. Ty kráso, to se nestalo, že? Proč jsem zapomněl, že je Mára vrah? Já nevím, ty jsi na mě prostě koukal, jak kdyby jsi smířil se svým osudem. A já měl i šíp jako ready, chápeš, ale prostě jsem si řekl, nevím, jakoby budu kamarád a... Ne, Marve, počkej, nechaj mi koupit si aspoň šíp. Že to trvalo. Že nech to, nech nezomriem bez šípu. Dobře. Ty jsi... Ty jsi metku! Já bojím se, že nemohl trefit. Já nevím! Já to nechápem! Ach bože, lebo já jsem nenatiahl úplně. Lebo já jsem nečekal, že Marvex odjde. No kámo, to dvě minuty neubeha. Čajčok, ale když ho otočí se a snipe ho, tak ano. Tak. Ale doběhaš ho pomaličku. Ty máte trošku teda toho humoru. Okej. Jelo, správ mi outro. Jeho taky dělám, počkej. Jo, dobře, tak dávaj, pojď. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ ano, dajte komentár, like, prípadne odber a my sa lúčime s vami. Bolo všetko? Teď máme si ahoj. Ahoj. Ja som čakal, že keď to je mnou, tak my sa lúčime. Ahoj. OK, čau ti, ujej. Maty, Gamer, Cuky, Kelo, Javo. Braj. Tu som Díky za útro. Jej.